Dnes v sobotu 2. června 2012 se na náměstí konala veliká akce, která dostala název Vivat Boskovice. Je to akce, kterou jsme společně s organizacemi příspěvkovými, a to příspěvkovými města i kraje, a samozřejmě s neziskovými organizacemi připravili k oslavě první písemné zmínky o Boskovicích. Tato první písemná zmínka se našla v dokladech, v historických materiálech v roce 1222, kdy vlastně byl svědkem předání majetku německým rytířům od krále Přemysla Otakara I. náš slavný občan, již v té době Jimram z Boskovic. Myslím, že celé odpoledne bylo důstojnou oslavou výročí první písemné zmínky. Viděli jsme velkou řadu krásných vystoupení. Já osobně celé odpoledne mám radost, mám i pocit hrdosti na to, že mohu žít ve městě, kde je tolik nadaných, šikovných dětí, mládeže, ale i dospělých. A u dospělých si samozřejmě cením toho, že jsou ochotní svůj volný čas obětovat ve prospěch právě těchto dětí. Kolo plílana, tak ty už něco vydržíš, zkaženej dech, až ti zvíde si po kůži. Neberu dým, dřív si brzo, kope kolu a chlapí